Dobrý den, vážení sportovní přátelé, dovolte, abych vás přivítal v sportovním areálu Bažantnice, kde budeme svědky mistrovského utkání 4. kola první A třídy mužů. Dovolte, abych přivítal hosty FK Rojek Kostra nad Orlicí, kteří nastoupí v této sestavě. 20 Serbousek Jaroslav, 2 Lapal Petr Kapitán, 4 Říha Lukáš, 16 Vodička Jan, 6 Štanglica Šimon, 13 Smola Adam, 8 Miller Radek, 10 Hrubý Vítězslav, 11 Svein Daniel, 3 Kvasnička Jan a 12 Svein Jiří. Na lavičce jsou připraveni 9 Brandeis Petr, 1 Matoušek Tomáš, 14 Jedinský Jakub, 15 Prožek Matouš, 5 Bečka Ondřej a 7 Kotiza Ondřej. Trenérem je Jaroslav Novotný, vedoucím Karl Vodička a asistentem Kamil Kaplan. A v jaké sestavě nastoupí domácí tým SK Lazio Bělohrad? Brance 1 Horák Jakub a v poli 23 Lánský Jakub, 8 Wagenknecht Jiří, kapitán mužstva, 6 Wagenknecht Marek, 16 Kněžourek Jan, 5 Kic Martin, 13 Pou Lukáš, 10 Kulhánek David, 7 Nezběda Tomáš, 11 Kracik Jiří a 3 Turneček Martin. Na lavičce jsou připraveni 14 Rychetský Miroslav, 17 Balcar Adam, 18 Horáček Pavel, 12 Nezběda Lukáš a 15 Nezběda Jakub. Trenérem domácího mužstva je Tomáš Marek, vedoucím Karl Kizling, asistentem Radek Šorn a trenér brankáři je Tomáš Ježek. Hlavním pořadatelem je Jiří Kracík. A kdo bude dnešní zápas řídit, jako hlavní je Otakar Pešava, asistent 1 je Daniel Horáček, Modráček a 2 je Josef Januta. Rychlosti ještě minulé výsledky 30. kola. Kostelec prohrál doma s Čertinovem 3-5 a Bělohrad vyhrál v Roudnici 1-2. Ne, možná. To je vedro, víš,
nadarčení, co měl Pepa tady s majitelovou. A celý podpoužití pro prvního. Já bych to Vážení sportovní přátelé, dne 9. července nás navždy odpustil v nedožitých 93 letech bývalý vynikající útočník, funkcionář Jiří Stiblík a bohužel 14. července v 76 letech vynikající brankář, funkcionář Jaroslav Zaplatílek. Oba dva borci máme v síni slávy dorockého fotbalu a teď mi dovolte, aby jsme všichni uctili památkou minutou ticha. Děkujeme. Stacionárně pověšený, že jo? Přesně. Zase se to navádí, tyjo. Tělo pustíš na čas, přihlásíš se pod nějakým tím jménem a... Co to dělá? Co to dělá? No a de facto pak tady se čerý člověk. Jo. Vlastně to má takový ten, jsi to měl ten válec? Jo, on to tady měl právě. Jo, on to měl právě. Protože, jak jsem ti říkal, že jsem ten polčas nenatočil, tak on mě to pak poslal. Krásný balon. Jsi musel jít důlej. To myslí, jo. Tam teda brňá zde, že lidi. Jo, no, ono to bylo trochu zůl, ale. No, to už. Ale stejně, jo. Měl tyčku, no. Dobře. Záda! Pojď, jde mi ho hrát! Píči, vole, ten je vylitej drn. To se nám nestává. Ta tráva je prostě ještě to strašně... Nemá to kozeň. Jo, jo. Přesně, to jsem chtěl říct, že to no. Je. Proto se jí to vytrhne, proto máš ty díry, že jo? Sám! Obsahujeme! Že nemocnej mladý krátce. Dobrý balón. Někdo zkusí do levačky, to nebude. Druhá, ty vole, ty otrole! To je škoda. Pojď, jedem! Jsou průchodňáky tam, ty. Tam to bylo přesně jako dobré věci, tam prostě jsme měli buši, ty ohy pohle, prostě z jednoho nějakého rohu, ty.
poziční výhodu. Tak. Pojď do klidu, do klidu! Škrtalo možná. Včera ty jsem byl schopný nahrát, kdyby přehrát za sebou. Ale jsou strašné věci. Ty. Přepelčí ty, víš? Holuby si nosa. Kdyby to bylo hovno, tak to tady nebude tě posílat dolů. Tady člověček má nějaká vastura. Tak v té kameře dneska slyšel úplně všechno. Já vím. Já jsem se to vůbec nezalepil, ale ona je prostě jiná. Čeláči, sestoupím, třeba, pojď. Ježíš, se tu střílená, už jo. Jízo, pojď sem. Dobrý. Na že nejde ten fotbal. Fotbal. A už je nová aplikace. Aha. Je tam. Je to taková lens, je to fotbal.cz a je to na Google Play nebo Apple Play a vypadá to tak lens. A to je od kdy? A to je teď myslím od prvního, nebo nějak to platí, nevím. Já jsem to
To jsou fauly. Ale to byl faul. Jo, to je. Pojď, jdeme dál, pojď. Jo, to je od Fatcheru přímo. No, to se nainstaluješ a je to stejný jako to je v jiný grafice, než ten. Co tam zatím teda nejde, což tam to chodilo, kde si sklikuje na hráče. Jízo, jízo. Jo, a co je historii? No, historii. Byly tam i fotky, ty fotky z toho taky zmizely, jako myslím z toho náš fotbal. Je to jo, ale je to super, jo. Máš tam hetky, ti tam naskočí, jak dá logo, jak to je v tým, máte něco takový jako okupírovaný trošku live sport. Je to super. Jirko! Máme tři šance, ty jo. Jirko, Jirko, Sven, Jirko, prohoďte se s brákou. Hej, pojďme do pohybu. Se Skubu klidně. Víš, pohledám, se dovolá tě špatně. Čili nikdo s tím. Lády, lády. Na zemi, na zemi. Je to například ale dlouhej, nevím ještě to nesmí. Kartu je to. Tohle to je, už asi pošte. Nejvíc fauluj si, jako tady začnu na jiného dávat karty, tak prostě to dá výstrahu a je to. To tak jsme vyšli. To je těžko.
držíme na jeho honole. Pojďme, pojďme, smarou. Já si myslím, že se smekají ten. No, protože mají lisovky a ty se s ním, no. Je to pokrátený a když je to potom měkký, tak se lisovka taky nezabereš. Když potom musíš jakoby ten sprinter, tak prostě musíš lisokolíky, že? Pojď nahoru, pojď nahoru. Říkaj, říkaj na to, zdi ty! Záda, škoda, myslím, to bylo zále. Pojď, získej! Nevadí, pojďme, dobře. Je to dokropil. Nějak dlouho? No klasicky, 10 minut každou tu. Losu. No tak to není. Bych dělal půl hodiny. Zde to už je nechat, to se jenom na zkus. Ono se smí, se smykají, protože nemají vodní vodu. Hezky. To je před tu bránu. Dobře to má. A to má. Thank you.
Dobře, krátce, chvíle, teď. Sám si, Jodo. A tady kartu, to bylo na volu, ne, to bylo z boku, jakoby na stojnou nohu, jako se srdce dává. No, Vítěl má pravdu, já ho zase taky viděl. Nevidět, tak ještě prud by si vzal. Já si taky hodím kády, jsou mě tady nevím zájemný kráři. Otoč, přesně. Pojď pomoč. Zpátky. Ty vole, včera ten běh je ten. Branka. Ty vole. První gol to bylo z Tresňáku, to bylo takový to. A druhý gol, v druhém poločase jsme hráli o 10. Jo, to je. Bez rů. Sam. Ale víš co, kdyby já jsme drželi hlubu, já ho tam zjebal, on zjebal toho, protože jakože mu to vůbec nahráli, přitom měl takovýho času. Pojď do pojmu, do pojmu! Všechno do špeku, tě. Půrič. I on se trefil, aha. Měl by nechat 25. na 5. Jdete v ideální. Ne, jdete v ideální. Pojďte hrát, usi, pojďte hrát. Trpělivě, pojďte na... Jo, jde se na piči. No, se teď to využil, to je to dobře. Tak dáme dost. Pojďme, borci, pojďme, v kóně, v pohodě, v trpělivě, mačkáme se. Takovou cnici, to je zase.
se budu tady zmizovat, že to je o tom, to si přece dá a dám to znovu. To jsou přihrávky, ale tohle to je za nás. No, to bylo čistý, bylo to bylo. Ne, to nebylo fakt. To pouhle jde se. No. No. Já jenom, že měl by dát nějaký tunka, že by tam hodky a asi tam nějaké za píču. Cože? Na koncert. Kdo? No, či nič. A kdo? Tam je tady, víš. Kdo to je? Nevím. A to tak má děl. A bo, co to jsou něco tvaré, že? Co? Co tvaré? No, myslím na to. A tam jde. Ale to tvé, to je alibismus. Teď to udělal výborně. A co to přijde? To rychle jde kroky a se ještě vyhráč. Teď to udělal výborně. Se uklidí, ale budu si trošku otevřit. Na co nahoru? Výborně. Ale dobré, ale tomu sklouzne zase. Máme mi? Dobrý, tak je dobrý. Já tam nevím, že znáš, že třeba není hrneček dneska. Jo, ne. Na dovolení. To je vůbec dovolí, na dovolení. Má celý prázdně, on se jde ty budete. Skáň na ryze. Já to smyslím v práci. Že ty má holku, nebo sám, nebo já nevím, ty. Víš, že má jako. Má, já jsem si zrpal, že se jako rozcházel, scházel jsem. Všechno toho lidi říká, je holka svý horor. No to jo, no. To chlap, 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 jo. Pojďte nahoru! Honzo! Želány, tyhle, to je super náska. Výborný. Ty oni to fakt dobrušujou, no teďka teda dohrál jsem Martin, ale to byl souboj. No. Co on, to je trojka. No, to je Tundra, no takhle, Karviná Dukla 0-0, to je úspěch spíš pro Radu, pro Duklu. Olomouc Ostrava 2-2. Na Slávě Zatun hraje 0-0 s Pardubicema. A Teplice s Bolkou 1-1. To je to, aby to teda nejde, to by to skočilo do nějakého toho, okay, ne, to jsem mluvil Sportu.
to je to si nový sport. Tam jsou ty trenéři. No, protože že ho tam asi strčil, ty, že se strčili navzájem. Nebo ne navzájem. No včera ty taky ten. Rozhodčí ten her, nějaký ten Klaban, nebo jak se jmenuje. Ty vole, ten to dohrával, ty, to bylo. A pak ve finále vyloučil ještě toho. Pojď, pojď. To ještě nás rovnávat takhle trošku. Tak bude tak, protože v té intenzitě, že bychom udělali ty tři góly, nebo minimálně dva, no tak... No, víš co, abych ho nevystavoval nějaký stres. Tak to se čistí, tady si běží. Co by to žilo? Máme tam malý, že? OK. Pojď, pojď, raz, raj, raj, raj! Ale tak mu to nejpořád. Ty vole, krát, co to je strašný. Radku! Ještě dlouhej balán, tohle za hráče. To je hlavičko. Ty ho udržíš. To je hlavičko, než se rozejdete. Co? Ty ho máš na těle a on hlavičkuje. Hazej! Bez, bez! To má tak asi nějaký antibiotiky, mu říkal. No, tak on je to strašné. Jacek! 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 Čistý, bylo čistý, co jsem chtěl na tělo. Chlapi, tyhle, buď to trochu soudný, tyhle. Tak to byl faul, teď to faul byl. To už si to úplně smysl, hezky. Dobře. Škoda. No, takže to byl, co dnes by hrál jenom poločas, protože se počítalo, když by mě byl Mára Rudy, že by šel jenom do začátku. Jezba. Ne, nezbyl. Taky pro mě rady. Taky pro mě rady. No, pro taky rady. Adame! Vidni to! Vidni to! Vidni to! Propadáváš každým balonem. Takový boj teďka trošku. Je to boj, ne? Oni to kouskujou. No tak jako víc co, nebo nemůžou se s náma pustit do nějakého toho. Takže ty... Potom, jak bychom zůstal ty svý hry trpěli, že to nedokáže. Myslím si, že za to padnou nějaký góly a... Jolo, roztáhni to, roztáhni to. Vidíš, jde sem do středu, což do středu, vidíš? On je on, pravej bek, a levej bek. Co on? Po centru, jo! Takhle on je omezený tím... Ne, to je dlouhý. To je dlouhý. Ale jo, tak ale... Teď se tam budu hrát. Okay. Jo, jo. Ale
podle mě to bylo hlavou maximálně, že to nebylo jako to, že spíš jak zachlánil tu hlavu, tak... Taky dostal, asi jo? Co? Láň. Žlutou? Ne, že tam taky to je. Jo, se co máte kvůli hlavu má. Nejhorší je úzkost, to bude úplně, to nebo nic vidět, ty. To sluníčko jde přímo do toho. Čekáte, že je to posunky se sami. No, to říkali právě, že tam toho prostě dobře mají odstínění. Střecha to, víš. Trošku to zakryla, ale to stává ten. Takže to kvěle klesa, to ještě horší. Ale tam musíme doplnit, hoši, tam musíme doplnit, tam bude jsou fauly všechny. To nepomusí s někým, pomusí s někým! Nejhorší je úzkostlivý rozhodčí. Ne, co? Já ti to měl na ty vole, krát, co to je? Já bych ho tam vůbec nedal. On má jediný kůl. On tady má koho dát, takže to postane. Tohle to je lepší, tyhle. On je schopný nahrát svou kožu dobu. Jak to může to odskoč mu! Vole! Taková škoda, vole! Jo, tam by to prostě využili, že? Tomáš nemá to absolutně nechal. Ale kde jsi, Žáko? Ty vole, to je strašné. Ty vole, to má dělat, co chce. Ty vole, to je. Pojď, Venta, pojďte hrát! Hakim! Ne, Honzo, ne, to ne. Uliš, ale ty... Co, plácám na vůbec nic? Plácám na vůbec jedinou. Hej to nahoru, hej to nahoru, dobře. Či hrajte. Nebudu to do toho rovněž nejde. Do toho nejde. Ty říkám, že nám je goleš. Takže jsme také úplně rozházeli. Prostě dvě LTS si stoupí prostředka. Nejprostředkovější prostředka.
A máte hýsa? Máte hýsa? Hej, studí! Takže to je číslo, ne? Tak uvolní cestu. Pojďme hrát, bylo hrát! Máme tady jednu prosbu. Žádáme majitele vozidla Tesla, značka ELO 71CK a vozidlo Ford VK 286BD, aby si laskavě přeparkovali, že ostatní auta nemohou jet. Děkujeme, jo. Ještě opakuji, auto Tesla ELO A 71CK a Ford VK 286BD. Moc děkujeme. No, nebude to spíš na tenisu? Ale Tome, pojď tam ty, jako... A co měla ruka? Martin, majestu balon, dal si ho dopředu, ten to srazil a on písknul vůbec ním to. Prostě to je. Potřebujeme fakt dát golety. To je žlutá karta. Ano, jo. No, teď se s ním umluvil. Už mu to nešlo vědět. Ale už odporkovala. Oni to postavili asi, aha, oni to postavili jako tam, tam no, jasně, no. Jak je ten vešprůvek. Kolikátka to je, a tady trojka ne. Mám devítka. Počkej, asi trojka. 13. Nebo tady 13. Jo, 13. Dodo! Hej, Dodo! Tyvo, kam kde ješ, tyvo? Je tam. Čtyřicátá druhá minuta. Žlutou kartu obdržel hráč hostní číslo 13 Smolada. Do balonu. Bez faulu, bez faulu, bez faulu. Jo, drží! To je strašný fotbal. Drží! Ej, balonáči! Balonáči! Co bylo, co se stalo? Jo. Způvky, udělalo, že ho drží. Tak máš pobezní, který ti řekne, že to nemůže málo. Co? Ale drželo, jako když se otáčel, podle mě. Je odvracený, takže mám i oni. Mají oni, ale čo? Ale
Americe, prdel, že jiný lidi to nebudu máma, to je jen 2 metry od lajny a tady mu to máma naprostřed. Je to pořádku, jako jo, ono to moc vidíte rozhodčí. Já to uznávám, ale tak je to, ať to ty bolezní máme všechny stejně. Tohle, každopádně ve třech lidech tohle prostě nemůžou takhle soubojovat, tak se prostě soubuje od stanci hráče. Do velkého průměru. Dobrý balón, dobrý, dobrý. Skoro, že nám vadí, jak to má odpust. Akorát to vyhoď. To je červená karta. Na co se čekat? Na co se čekat, hele, ten rozhodčí? Na co se čekat? Jenom domluvu, ne? To si dělá prdel, ne? Ty vole. To teda jo. Tohle to už jako... No, tak vidíš. A pak se divěj, že ty diváci nedávají. Ty kráso. Samozřejmě, to bylo všichni. No, tak vůbec... Tady ta žlutá karta je šitá. Klub proti němu vůbec neměl vystartovat, že jo? A ještě tam má pomezní, a ten říká, že ne, že jo? Takhle mu to má, má tady půlku a ten tam vidí pomezní a nic nejde. Že to je takový moulat někam, má v tom v železnici ten pohár, tedy to. Ty vole, ne. Škoda, taky. Ještě, že už se neplatíme, ty vole. Cože? Ještě, že ty rozhodčí už neplatíme. No to. To platí si, jakoby, fačr, že jo, přes tím přes. Jiřo, ale ty nemáš nic, až to proč? Ještě to o 12 metrů proběhneš to. Ty vole. Co to tady možná být, aby 6 metrů proběhnul, Jiře? Co tady má koho dát? Kdo tam dáš? No, ale to ten rychlost jenom to nebude mít. Rychlost jenom to nebude mít. Jak to uděláš na stopera? To jsem tady kraje, tam to jsem ještě mnoho, máš to vyřešení. To je strašný, to je strašný. Máš tady vzácika. Takže to nějak proházet, no? Pojďme.